tomikup.cz. Aplikace pro Android a iOS, kde můžete naklikat, co si přejete za dárky a ostatní vám to můžou splnit. A lidé, kteří mi chcou koupit nějaké dárky, tak jim ten seznam můžu nasdílet a oni potom, tak mi koupí přesně to, co potřebuju. Fajn věc je, že ty dárky, když jste v rodině, tak si tam můžete různě rezervovat, takže se vám nestane, že někdo tak koupí ten dárek dvakrát například. Jak je stáhnutí na iOS a Android?